To do prdele Se na něj není. podívejte, na toho kokota, vole, má, vole, sloní, teda, vole. Co to kurva je, to je nějaký růžový jednorožec, ty vole. To co to máš na té palici, ty vole? A mě bude říkat sloní. Něco o Senilovi, jo, ty vole. Sloní. Ale, tak já mám title, jako, třeba, jo. No ale to vypadá normálně, to je Joker, vole, ale podívej se na něj, ty vole, co on tam má, ty vole. Náhodou to je ostrý ten podnik, ty. Nebo mám no, title, no. Já mám jenom tohle, vole. Když si máš problém, tak já si jdu nahodit něco jiného, no. Ty mi budeš dělat ostubu, ostru, ty vole. Já se hodím tohle z toho. Je jedno, co si tam hodíte, vole. I kdybyste měli čuráky na hlavě, vibrátor tam takhle přilepený, ty vole. On má, vole, Roberta, vole, gumovýho, tak mi to jedno, vole. To bych musel vzít nejří z vaší koupelny. I když vlastně ty tam máš toho Roberta růžovýho, vidět na té palici teď. Možná trošku. Jo, lehce. No, vole. Co to vůbec hrajeme za hru? Tak to je dobrá otázka. Ano, no, co hrajeme za hru? Payday. Payday 2, vole. Kámo, on už je tak senilní, že má v prdavě i paměť. To víš, vole. Tebe, se nedívím. Jirka ví, o co jde, viď? No. Ale bank heist cash. To je X Honza. To, co jsme dělali teď, Roxy, co on tam má, 1100, ty vole, proč tam máš takovýhle čísla, tam nemůžeš mít normální nick, ty vole. Tomu dal Steam, to si nevšimej. Aha, jo, on si neumí na Steamu změnit nick, ale tak to řeknu, ne, ty vole, že to je ještě děťátko, který neumí ani pořádně čísla psát, ty vole. Ty vole, jak tady mistr Senil si snaží něco dokázat. Ale Roxy, ano. Tohle to je mapa, co jsme dělali, jo, až na to, že tam budou teď cihly zlata. Jo. To je super. Počkej, vole. V keši nejsou cihly zlata, vole. Tak bankovky já teď nevím. Ty vole, no jasně, že bankovky. No tak bankovky cihly zlata. Sorry, vole, že nám chci přilepšit. No ale je hezky, že tam budou vole, bankovky, vole. No a ty se musí pozbírat do pytlu a odnosit do auta. No, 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 máte doufám pořádný pytle, ty vole. No jako, víceméně. No ale tak ty bys měl ještě, ty bys měl mít ještě, no tak on už, on vlastně, on je slušný, není slušně vychovaný, že by pozdravil. No víme, že tady je, vole, X Honza 11100, který si neumí změnit ani nick na Steamu samozřejmě. Já si ho ani nechci měnit, to je ten problém. Jo, takže X Honza 11100 je dobrý. Mě to víceméně vyhovuje. Radši dejte ready a jen ten. Já jsem ready, vole, já jsem už nahranej, ty vole, Nugat, není not ready. Máš not ready, vole. Není, já mám ready. Roxida Killa má ready, vole. Já to udělám Roxida Killa má not ready a Honza... Joining, vole, má. No, já už mám ready, já už to mám nahraté, vole. Já tady mám stacklý voudingu, vole. Jsem tady na Facebooku online, takže jako... Je možné, že to bude trvat chvilku. No, vole. Nedělá pičoviny, vole, akorát, vole. Potřebuji odepsat na zprávy. Máš telefon, ne, ty vole. A komu píšeš, dědovi, jo? Babičce. Babičce, vole. Jako myslím si, že i ta je mladší než vy. Jo. Ty vole, tak ty bude tak 12, ty vole. Svý polovičce píš asi. Jo, no, tak to je v prdeli, vole. To nesmíme nic říct, nebo ještě zavřou, ty vole, jaký tam strčí prst. Ach jo. Dávej no, na tak tady to jestli, hele, tak tady to jestli nebude mít sledovanost, tak ten nebude. Tohle, to nebude mít Puška sledovanost. Puška, on mě nahrává do videa. Ne. Jak ten smrt nahrává do videa. Ty vole, ještě jsme ani nezačali hrát, dělejte něco do píče, vole. To mi je úplně uprdele, já nechci žádný skurvený video. Že to jsem to zase bude nalézt čup tamhle na tu dodávku, já si nebudu kazit svoji reputaci, vole. Nebude si kazit svůj YouTube kanál náma dvouma, prosím tě, Honzo, klid, jo. Pokud by to udělal, tak já si budu se založit pár fake účtů. Na pár dislikeů. Dělky dislikey, vole. Dělejte. Tak viděl jsem, jak tě nasrali, takže... Já bych mě nesere ten dislike, mě sere ten tvůj debilní komentář, vole. Tak těch bych tam taky pár přidal. Hej, tak dělejte. Já už jsem ti na to odepsal, jestli si všim. Kámo, já tam mám v sekve voudingu, nech mě bejt. Tak to vypni a zapni.
Já ty vole, co to máš za kompa, to hraješ na kalkulačce, ne ty vole? Weasley nepůjde ty vole, hraje turnaj na Dotě. Tak počkej, žádná Dota zmrde. Zrzek je na Dotě a zůstane tam, já jsem se ho ptal. Prostě pojď. Hele, já vás na zbudu. Ale můžeš mu psát na Steamu, jo vole, jenom pro tvoji info. Kurva, já vidím online na Facebooku. To je nehra, ty vole, kdybych tam měl Agrela a Flygana, už by se dávno měli hotovou misi, ty vole. Tak ty by si se... Ne. No, povídej, já tě poslouchám, Honziku. Tak ty jsi ale moc mladý na tebe, ale dobře. Na mě? Aha. Proč jako? Tak. A Grelovi je 20, pokud vím, 20, něco kolem 20, no. 21 je Flyganovi. No. No a co jako, a furt vypadají starší než já? Tobě je tak pade. Vole, já ho trefím. Petr mi jsem mu říkal, kolik mi je, ty vole. Hej, ty trotlos, pozvi mě zpátky. Co? Nepíš a pozvi mě zpátky. Ty jsi ready, vole, už nejseš ready, vole. Ty vole. Ty vole, s váma je hra, ty vole. To řekni jemu, že píše furt. Super dlouhá, víš co? Dělej, startuj, ty já nemám co dělat. Dlouhá jak můj věk. Tak dejte, jo, uklidníme se, přestaneme si ze sebe utahovat a začneme hrát do prdele už. No, já si ze sebe neutahuju, on je kokot na entou, ty vole. On má čuráka růžovýho na hlavě, ne já. Já se snažím vůbec. Tak udělej pozvy ho, ty vole. Vždyť jsem ho kurva pozval. Je to hodně fajlet. Myslím, že on tě poznal. Se pak je poznáváte pěkně. No, asi už 4 roky jsem ho potkal v bronzu na volku. Jo. Od té doby do bronzu nepatřím, ale. No, určitě. Jenom vidím, Mikonko. Máš problém, ty zmrt. No konečně, vole. Víceméně. Ready, vole. Ready, dejte ready a jdeme, ty vole. Honzo, ready a startuj. Ježiš, mám ready, jsi už taky, já tě vidím joining. Já taky joining. Oh. Jediný, kdo je tady připravený, jsem já, ty vole. Já už to jistě. Jo. Tak tě tam, necháme tě tam jít co a uvidíme. No kde jste, ty vole? No hurá, konečně vám to načetlo. Na takový věk by si měl mít nějaké zkušenosti. Počkej, to bylo s tou bankou, jak jsme jdem byli teď. Jdem okolo, Honzo, nechoď tady přímo, jdem okolo. Ježišmarja, já už jsem víš, jak se řešejí hejsty u nás? No já vím, jako, ale já na vás nebudu zaběhle. Čekat, ty vole. Víš, co tak ho zaběhnem, pojď sem, senile. Pojď sem, Roxy, pojď zpátky. Už jsem kolem dokola, vole. Já se tady doběhnu. No, hej, Honzo, on dojde, pojď. No, no běžte, vole, tady mám nějaký auto, dobrý vole, musím tady něco sebrat, vole. Star. Tam dáme masku a jedem, vole. Tak. Hop. Ty vole, se nedá skákat ani, ty vole. Aha. Hele, otevřete mi tady ty dveře, vole. Moment, už to odpikím. Dík. A tak to odpikím, tak počkat. Udělá to boom. Kdo zapl alarm? Já jsem pohlídal všechny čtyři alarmy, ty vole, kdo to zapl? Já nevím, kašču je na to, prostě to jdem na open style, ty vole, já stejně nebudu s ničím srát. Ty vole, on fakt má toho čuráka růžovýho na palici. Pojďte tam, tak kuva. Já chci vrtat, nejde. Tak. Já budu vrtat tady. On to tam hodí. Já to budu mít aspoň upgradey. A jedem, vole, na farmu, to do něho opravdu nedojíme, vole, že tady ty kukutina. Vy to, vy si hrajte tady vevnitř a dva. Kam jsi měl říct ty pilku tady na ty bankomaty? Jsi měl říct dřív, než jsme šli hrát, víš, abych jí vzal. Já vždycky už jsem mohl, no. Škoda. Pozdě, pánové. Máte na to mysle, nemáte mysle na píčoviny, vole. No, třeba na tvůj věk? No tak na něj nemysli, ty vole, jednou tě to taky čeká, ty vole. A tobě až bude jako mě, tak budeš už na kriplkáře, ty vole. Čuráka budeš mít neschopnýho, vole, hadičkou budeš chcát a srát do pytlíku, ty vole. Tak triggered prostě, tak starý člověk a už tak triggered to není, víš, ne? To já, můj problém to není, ale tvůj to bude problém. Já už střílím policajty, vole. Nevím, hoši, nevím sice v čem je klasika, jo? Ale zase umřel černý policajt jako první. No, už druhej.
Já nevím, ty černý prostě jako, ne že bych byl nějaký rasista, jo. Já ale... jsem, a je mi to jedno. Ty vole, no víš jo, řekej to, to, říkej to takhle veřejně, to víš jo. Pak on se o sebe nestydí Honza. A ne že bych byl rasista, ale v každý hře prostě jako první musí umřít černoch. I ve filmu, hele, jako na to bacha. To jasný, ne? Já nevím proč, jako co to je za mores, ale prostě to tak je. Prostě tak to je, ale tak černoch ten černoch tam je vždycky jenom proto, aby zaujmul tu, jak bych to řekl, černé publiku. Jakmile ho na to přepijou, tak ho prostě zabijou, no tak jako, nevím, to je klasika. Jo, prostě udělají reklamu, že tam je, jo, a na to. No? Tak co bys s ním chtěl dělat jinýho? Ale já jako osobně jsem rasista, vím to, jako... Já jsem osobně i nacista, přiznám si to. Ty vole, takový cucák, on je nacista, nacista, ty vole. Za chvíli nám tady začne hajlovat, ty vole. Ne, ale... Ne, prosím tě, to dělám jenom ve škole. Ty vole. Kam jsem tak to vlez? Kam jsem to vlez, já nevím. Do mladšího publika, než kam patříš. Já jsem to vlez asi do školky. Ty vole, to je v prdeli. To je staloši. No, škol... Málo bě? Víc si nadáváte, málo střílíte. Co já střílím dost, vole? A oni jsou ještě daleko, oni ty svině nechtějí dovnitř. To je asi takový ten problém, když tady máme dva lidi s full výbavou. A jednoho postaršího člověka, kvůli kterému sem nechtějí chodit, protože chtějí být ohleduplní. No, buď rád, že tady jsem, ty vole. Jo, no, no jsem vyklul, to tady měli zasraný. No, máte čas, vole, vrtat a všechno možný dohromady. Jirko, pojď se sem kouknout, já bych tě na něco ukázal. Je, už běžím, člověk nemůže ani dávat hedy. No. Neboj se. Řekl jsem si, že tady, pojď za mnou. No s těma kamerama, no, co s nima. Ne, za mnou. Řekl jsem si, že tady obarvím ty skřínky. Jo, krví. Jsi chuj. Já jsem si říkal, co furt to mače to vole, že byste stříleli nebo něco, ty vole, děláte vůbec něco, než tam honíte čuráky, ty vole? Ne, my s tou máme prdostí. Ne, asi ty vole, oni jsou nějak zaseklí, ty vole. Ježišmarja, ten se neumí ho umřít na věk, ty vole. Ne, na věk ne, na stelťáka, vole. Hej, oni se vůbec nehejbou. No to se takhle bugne dost často, protože jich sem chodí moc. To si musí zvyknout. Ne, ono, když se jich objeví třeba 12 ráz na jednom místě, tak ono se to zaseká trošku. Já jsem trošku zastřelil teďka civilistu, to se stává. Já bych potřeboval hlavně náboje, kde jsou tady náboje? Polož si. No, ty vole, já co pak já vím, kde se pokládají náboje. Gečkem. Gečko, a vem si ten metky. No položte mi tam, ty vole, ty zasraný náboje. Běž na zem a drž gečko. Hovno, vole, funguje to. Musí to jít. Musí se ti tam objevit, že seš na správném jakože pozici, nebo prostě že míříš na správné místo. Jo hajzu, co tady do mě furt stříjí jak koko, ty vole. Zase jsem mrtvej, vole. Dělej, pojď mě zvednout, ty vole, pojď mě zvednout se Nila. Špatnej pro poha. Dělej, ty vole, zvedni se Nila, kurva. Ty vole, tady je ta sedmina. Pryč, že tě tam to obrněný auto. Jdu toho, pryč. Já si jdu tady ke schodům. Já si to tady položím u schodů, vole. Tak si to hlavně polož. No, pak tady to nejde, jo, už, konečně, vole. Hurá, vole, ty vole, konečně můžu mít náboje. A to ještě ten senil zjistil, jak si to pokládá. No tady, když ty mi nic nevysvětlíš, ty vole, cucáku. Ale senil klid. A zabij ty červený hlavně, když je uvidíš jako první. Otevíráme C4 safe. Jo, on. Zvedněte tu bolu. Já jsem ho tady vole sejmul chudáka, ty vole. Hele, nějaká bomba. Přímo vole, v něm to bouchlo a on žije. Ty vole, to je borec, já mám dobrý jenom. To nebyla bomba, proboha. Můžu se zeptat, proč máme to debilní auto tak daleko? Já nevím, protože... Tam, kde jste ho zaparkovali, vole, tam je prostě. Je. Řekněte mi, jaký debil řídil. No tamhle vole, to dítě ne, jako, ty vole. Jakože řekl bych, že senil, protože jako je to jeho úroveň řízení. Na jeho stáří. Už ležím, pojďte mě zvednout. Uj, běžím. Ježišmarja, seru na to, zvedej ho Jirko, ty.
to je špatný, ty vole, my jsme neměli brát na overkill misi, ty vole. I ty si zvládnul tu overkill misi a oni nejsou prý. Ale já jsem živej, jako, tak já jsem, prostě tak já jsem dal i mayhem, jako, já to neřeším. Že já na něj vysázím celý zásobník a on furt žije ten čurák, ty vole. Pojď za mnou, dělej. Protože jsi střílel do těžkou děnce. Je úplně jedno, ale. Jirko, potřebuji medkit. Kde seš, dělej. No, jdu, ale jsem tady přímo. Jiřino, jeden medkit. A já furt, Negroslav dává medkit. A jsi pojď jde. Na co ti bude, ty vole, to nepotřebuješ, jsi nejlepší, ne? Tak kdybych byl... Kdybych si mohl brát své vlastní medkity, tak je beru, já jsem bral své čtverky, protože jak bychom se nedostali tak rychle do toho sejfu. A ty bys si ležel ještě hodně kdá. Tak si vem to. Prachy, vole, to chci. Tak vem. No, to je ono. Jdem to odevzdat, jo, do auta. Jo. No to bude průser. No ne, vole, ty vole, letím, to je jasný, že běžím, ne? Tak letíš, jo, to je dobře. Ty vole, těžko vodinec a sniper dozad, ty vole, bych dělal jízdy. No sejmi, ne? To není sniper, to je to obrněný auto. My máme auto, tady máme auto. Hoď to do taj za, do zad, hoď to do těch sadníka. A jdem. Mizíme. Já jdu zadu, vole, hodím, ne, nejde do zadu, vole, jít. Musíš do bílýho pruhu, do čtvrce bílýho. Dobrý, dobrý, achievement, ty vole, otemčený, ty vole. Ty vole, kámo, to je opravdu hráč na úrovni, co nebudu kvůli. Ale hraje to poprvé tady tu hru, tak to nedeš. Zražu bud, ty vole. Když to hrál poprvé, tak si tam ležel pořád nonstop, tak mě neser, ty vole. Nevežel? No ty jsi to ani nemohl hrát, vole, to je mi jasný. No to určitě, já nejsem tak starý. On dostal upgrade na weapon, ty vole, jde do hajzlu. V pořádku, tak to má bejt, vole. Úroveň 27. Dostal jsem jenom 21 levelů, pánové. Jako za to, že furt ležel na zemi, což na jeho věk bych i chápal, tak jako... Jo, tak co víc bys si chtěl, ty vole, jako po mně? Buď rád za něco. Ty vole, co já si tady můžu vzít? A jele, já už mám, vole, vesty, vole, otevříte. Bys si udělal hlavně ty, jo. Prosím tě. Co? Ty perky zase. Jo, někde tady budou, já na to přijdu. Pod vestama. Jo, někde tady je set. 25 perků. No, vole, počkej. Já si prdel na mayhem. No, máš nějaký problém. Yep. A mě ne. Prosím tě. Roxy, zkontroluj si pak vestu, jestli máš tu nejlepší, co můžeš zatím. No, mám tu nejlepší, co můžu, vole. Jo, dobře. Jiná tam nebyla. Teď budeš potřebovat. Jdeme, vole, mám SGM-ko, vole, už. Jo, vzal jsi si, jo. Pořádnou zbraň jsem si vzal, vidíš, ne? Dobrý, tak nemůžu. To aspoň tolik nelítá, víš, jak má trošku lepší recoil, vole. Aktuárku má výbornou, takže bych s tím mohl už něco zastřelit. Sice má menší magazín, ale půjde to. Tak my běháme s 90 nábojem a v hlavních zbraních. No, vole, tak vy. Jirko, beru na primárku pilku. Jo, jo, vidím, vidím, taky neberu já. Tak abys o tom věděl. Tak jdeme, ne? A nebo moment, já si koupím ten portable saw a vezmu si na sekundárku. Já počkám, no. No, výborně, to je správně. Hele, mám upgradeable save house, vole. Můžu si ho upravit. Nemůžeš. Jak to že ne, vole? Když to píšeš, že je tady upgradeable save house, tak si můžu upravit svůj save house, vole. No nemůžeš, protože na to potřebuješ ty continental coiny. No teď jo, mám 1,5 milionu. Stačí. To nejsou continental, to nejsou coiny, to jsou peníze. Jo, a pak kde se vemou ty continentaly, continuji, vole. Hej, on je opravdu normálně serios s tvou pamětí, ty vole. Ty vole, jestli jsi to říkal ty, vole, cucáku, tak už to dávno nevím, už, jak, když to říkal, tak už jsem to nevěděl, ty vole. On to pouští hned z hlavy, víš to, co řekl. To je prostě jako, já ho ani nevnímám, já slyším, že tam pípá někde nějaký kuře, jo. Prostě jak to pípá, ty tak mi to akorát, vole, to bylo, dělá díru do hlavy. To byl roast by senil, ty vole. Hej Honzo, půjdem si spravit chuť na bot, co ty na to, potom. Vidíme.
Alexa, ale kámo, najdi mi to, kde to... Pojďme v Hellfrontu, kde to je ten portable saw v těch skivách. Myslíš, že já to vím? Ty vole, tak je moje 16 a neví, kde to je, kde ho má, ty vole. Tak to je hodně blbý. Na rozdíl od tebe, aspoň to vím, když senior jeden posranec tam furt má nějaký sračky seniorní. Tak proč se ptáš, kde ho máš, ty vole? Ty vole, ty si taky protiřečíš. Kdokoliv z vás chce vytriggerovat víc. Já ho brdám, vole, teď je to čurák mrňavej, ty vole. Já nevím, že tady ten skurvenej sedo, tady máme sračky, tak to už nějak to začíná. Ale má to ještě nachcaní, ty vole. Ty vole. Radši byste to měli už, vole, rozjet to píče. Ty vole, vole, rád něco, co nenajde totiž, musíš počkat. No jo, protože vole, ještě neumí číst a psát, ty vole, jak chceš, aby něco našel. Tady to je nice, mám to. Našel jsi to, já jsem to nenašel, taky ten skill. Podle obrázku, je to tam vole. V Enforcerově Portable Saw. Je to tam, jo? Jo, jo. Dobre. Tak jdeme, ty vole, už. A proč bychom měli, já mám dost času, nevím jak se nil, ale já mám dost času. Startuj, vole. Mně to je jedno, jako já mám času do taky, vole. Vole, ráno nevstávám, víš, Honzo. Já nevstávám, no. A v pondělí taky nevstávám. Jak to? Protože mám odpolední asi, ne, vole. Jo, vlastně, sorry, jsem zapomněl. No, vole, taky přemýšlím hlavou a ne čurákem. S tou jsem vyrost. Jo. Jak dělá... Pomlčme, jo. Popojedem, pánové, popojedem. Teda... Popojedem, ano. Jirko a Cucáku. Kámo, ale jak se měl, prostě si myslí, vole, že je úplně speciál. No, vtipný to bylo, vole, jo. Hele, bacha na to, Honzo. Neznám nikoho, kdo by měl lepší smysl pro humor, jako on už. Na to bacha. Jo. Jako on má dobrý smysl pro humor, když chce. Já se tady usmívám, jako. Když mi tady, vole, když mi tady Voldemort bude říkat, že ne, vole, tak já co usmívám. To je zajímavý, vole. Že mi tak bude říkat, jako... Možná startnout, prosím tě. Jo, klidně. Prosím tě, pojď na to. Já jsem čekal na mistra Senua, on totiž potřebuje na všechno hrozně času. To víš, no, už ty reflexy nejsou takový, jako když mi bylo 10, že jo, jako tobě. Jo, já myslím, 17, ale pohoda. Počkej, jako to se vytahuje s tím, že je ti 17, jo? Ne, já jen poznamenávám skutečnost, to vlastně, jako neznám, to vás se nevím, ještě ve škole neučili, v těch nevím. To ne, no, já když byl ve škole, tak ty jsi ještě lítal z koule do koule a hrál ze Segrama Bambington, vole. Mm-hmm. No to jo, vole. To v nějakých vašich těch 90. letech vymysleli ten badminton, ne? Náhodou, pánové. Nebo tobě to řeknu. Náhodou já, na rozdíl od tebe, měl aspoň, vole, já měl aspoň nějaký dětství. Já jsem neseděl u kompa, vole. Nebo, vole, u televize. Já jsem chodil ven. Já když chtěl za někoho, vole, vytáhnout, já jsem musel jít k baráku a zazvonit na zvonek, ty vole. Já to vím, já to znám. Nemáš být tak starý. Ono to není jako dlouho, jo. Není to tak starý, ale prostě dnešní děti nemají absolutně žádný dětství. Počkej, já si nasadím masku, vole. Tak a jedem. Já jdu pro thermodrill. Ehem. Co? Rozsekal jsem někdo. Kde je tady nějaký policajt? Jo, ten s tou zbraní. Ne, že bych byl rasista, jako jo, ale prostě... No, prostě bych přišel do rány. To ještě rasista, víš to. Jo, to jste vy, vole, už jsem vás chtěl sejmout, ty vole. Už byste byl ráno mrtvý. Jsi netrefil s tím, vole, 60-letým aimem. Pojď sem C4 na to, prosím tě, otevři to. Víš, otevírám. Tady to taky, ale ať se máme kam schovat. Ha? Jo, negr se chtěl schovat. Služil se nešli. Počkej, já se tady zase někde vyhodím, vole, ty, to, vole. Ne, tady ne, kde to můžu vyhodit, ten skurvený, ty skurvený náboje? Jirko, chceš prachy? No, můžu být. Tak jsem po vás. Nebo ne. Proxy, prachy, pro mě, vole, tak to má být. Děkuji ti, Cucáku. Nemáš za co, Mr. Senil? Helej!
Co? Jdeme na to, pojďte. Připadáte mi jak dva prohlížeče už. Hej, já mu budu, víš jak říkat, já mu budu říkat nedomrlá spermie. Vy mi přijdete jak Google, internet a já jsem elektrika. Jo. Google říká, že najde všechno, internet řekne, tak se uklidní, jo, bez mě by si nebyl nic. A já řeknu, tak se sklidíme, jsem tady já, jo. No vole. Nice try. Já to nebudu komentovat, protože stejně to nemá cenu komentovat. To je pravda, už jsi tak starý, že to opravdu nemá cenu, abys něco komentoval. Vy si to, kluci, okomentujete sami. Co chtěl říct, jaký debil mi míří na hlavu laserem. O, to je C4. Tu ostudu si uděláte sami. Ty můžeš být rád, nedomrlá spermie, že můj kanál nikdo nesleduje, ty vole. No bys měl ostudy. Protože bys měl nějak ostudy kabát. Ještě večer tam budeš. Můžeš sám na sebe se podívat. Na teda chci se poslechnout, co jsi měl za debilní keci, vole. Tak jako jestli mě tam zkusíš dát do toho videa, to to byla aspoň sranda. Já tě tam neskusím dát, ty tam prostě seš. OK, budu rád. No. Ale Honzo, alespoň to uživíme trošku. Proslavím tě, vole, bude z tebe slavná nedomrlá spermie. OK. To máš radost, pak chci vidět, pak chci vidět ty komentáře, jakože jestli z nich budeš šťastný, když jsi byl takhle nasraný z toho 2-1. No, tak nezapeň si dát, vole, palec dolů, jo? To se neboj. To sám sobě neudělá. Ale udělá, vole. To je to koko, co si udělá. Tak já ti chci dát, já ti chci přidat trošku úroveň, tyhle, ty si takhle schodíš, on, ty si debil. No on to dá, já dám palec dolů. Já dám jen kvůli tomu, že to je jeho video. I když vidím si ty, jo. To budu teďka dávat na všechny videa rovnou. Jestli tam uvidím video se mnou, tak to budu dávat na všechny. Já jsem chtěl být hodný a už na jeho kanál nekoukat. Tak, no tak nekoukej, ty vole. Nekoukej, já tě tam nechci, vole. Video se mnou, tak budu muset se tam koukat. Já tam dám video klidně i s mojí mámou, ty vole. Zvedněte mě. Ne. Radši mě zvedni, ty vole, dělej, vole. Tady dáte, vole, 4 lepky, ty vole. Jo, a myslíte si, že co, jako, že tady budu furt živej, ne? Ale nebude. Nemůžu, vole, já musím vraždit, já nemám čas na lékárny. Doporučuji ti, tam ještě zavřou. No já jsem už mrtvej zase, vole, že mi to jedno. No jestli tě ještě dvakrát zabijou, tak tě zavřou už. Kdo mě zavře, nikdo mě zavírat nebude. Už se nenechám zabít, nebo já jsem u tu lékárnu tady. A potřebuju náboje totiž, víš? Teď to půjde. Jej, ten thermal drill mě úplně sere. No dělej, ty vole, než nabiju, tak ty vole. Ej, můžete to někdo opravit, laskavě. Já bych jsem ho opravil, teď už funguje, vole. Ještě 7 sekund a budem safe a jdem. Můžu se zeptat, Roxy žije nebo ne? Já žiju. Já jsem viděl, že jsem tě teď zvedl. Jenom bych potřeboval lékárnu. A tady máš. Tak jdem pro zlato. Ty vole, proč mi to střílí samo, ty vole? Dostal jsi pejzrem. Ty vole, ono to tady pálilo, ty vole, samo úplně. Hele, nějaký už těžkohoděnec. Ou, tohle to bolí. Vy si pro to zlato a dohýlíš se. No, to bys to řekne, dohýlíš se, tady není tečím. A tady. Dával jsem tam kit. Dobrý. Počouhývej. Jejich tam moc. Mám zlato. To je tady nějaká bedna, to je nějaký točej. Jirko, předkem to určitě nepůjde. Tak budeme to zadem asi, no. Jdem bokem, pojď tam. Počkej, já ho sejmu, tady toho. Tak. Pojď tam. Já už prohazuju ty pilky a jdu dosekávat tady ty safety. Jo, ty už to hodil do toho, jo. No nehodil, já jsem to hodil před dveře a tam na mě čeká už povyšové. Jdeme. Kam nejdu, beru prachy. Jo aha, to nejste vy. Tak to já jdu zpátky, já taky.
Honzo, pojď mě zvednout, prosím tě. Pojď nás zvednout. Dělej, někdo mě zvedá, zvedá mě bot. Bote, děkuji. Dělej, vole, ale dělej. Kde seš? Na zemi. To je mi jasný, ale kde? Jo, u našeho auta. Honzo, ty mě nejdu zvednout, jo? Já tě nejdu zvednout, mě zatkli. A já už budu ležet za chvilku. Já ležím. Začnu se zvednout. Tak to je fail, pánové. Ale hovno je fail. Máš tady toho frstky vedle sebe položený. A co se stane, když, mě takhle, když mě takhle se zatknou? A vy to dokončíte. Prostě jsi zatkvej. A nic nerozumíš, že se dostanou. Zadeš mín XPček, mín peněz, nič, prostě mín všeho. Zase leží, vole, dělej, zvedni to. Ještě tady pes skoruny, tady zem. Vy dáváte strašně těžký mise, vole, na mě. Nemám pořádnou zbraň, armor, nic, víš jak. Bo musím zvednout, musím zvednout. S tím botem. Tam mám už málo nábojů, ty vole. Máš tam vrsky, rozumím. Nejsem, že my se, my se teďka neprobojujeme, víš. My musíme doběhnout k tomu autu poslaným. Vím, že my se tam teďka nedostaneme. No, tak měli byste se víc snažit. Sedím už někoho, kdo tady nedělá nic. No já už jenom sleduju, jako jak to, jak vám to nejde, vole. Vaše levely 70, 60, vole. Nějak vám to nejde, pánové. To je problém, no, když tady hrajeme dva, jakože. Pro misi, no. Misi, která je pro 4. No to by se to řekne, jako on chudák tady, vole, ten, ten bot nemůže nic jiného dělat, než, vole, vás zvedat, že jo? Jurko, metky. Rád bych, nejsou. Tak tam hoď ten pitel, jestli máš nějaký. Nemám. Už tam leží totiž bot a já nemám žihápka, takže budeš muset doběhnout pro jeden pitel tam. Ještě jeden, jo. Konec. Jsme ve vězení. Já půjdu teďka na další taky, no, tak já musím tam jako žampnout a já už nemám ani náboje totiž. Jo no. Tak nic, no, sorry, to je dobrý, to je dobrý. Já jsem vás to nechal dokončit. Tak, dámy a pánové, tady vidíte, jak to dopadá, když hrajeme. Když se hraje s nedomrdlou spermií. Ok, no, tak jak myslíš, senivátore. No, stane se, no. Tak jo. Já to asi vybodu vyzývám. No jo, ty seš vlastně starý taky, Vítírko, ty vole. No, já už jsem taky starý, stýkat, no. Při dávno po večerníčku. Já se jsem starý, že, dědek, se divím, že ta spermie ještě dávno, už dávno nespí. Ech jo. Nemá no, palec, palec v hubě, vole. Když se mě tady snaží roustnout senil, ty vole. Vyměněnou plínu, ty vole, by měl mít, vole, dudlíka. Ty vole, žák. Jo. Bože, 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 pán. A to vypínám. Tak se mějte hezky. Jo. Tak nazdar se Nivana. No, čau, čau, měj se, nedomrla spermie, hezky se měj. A i měj, vole. Jo, se Nivana, ty se taky měj dobře. Měj se, čau. No, nazdar. No, nazdar. Ale no, tak se nevázal, já bych to, hezký rozloučení. Já bych to video rád ukončil nějak, jako byste se mohli aspoň rozloučit. Já jsem tak řekl. Tak jo, senil hype do komentářů. No jo no, co chcete po nedomrlý spermelí, jo? Ta je tak nedokonalá. A stala bysta. Baby. Jak senilová paměť. No, no, to se stává. Čus.